Takže jsem si vlastně říkala, že zase začnu natáčet vlogy, protože Stella bude ve školce. To, že se mnou má někdo problém, není můj problém. To je jeho problém. Dobré ráno. Mně je to úplně divný mluvit tady, tentokrát do telefonu, foťák jsem sebou netáhla. Vítejte u dnešního vlogu. Je to první vlog od Vánoc, který... No není to první vlog, který jsem začala točit. Už jsem začala točit asi dva. Ale nikdy jsem je nedotočila z různých důvodů a doufám, že tady tento už opravdu dodělám, dotočím. Já tady takovouhle procházkou teďka začínám každý den, protože Stella už začala chodit do školky a chodí tam teda zatím jenom na dopoledne, takže já vždycky, když ji odvedu, tak rovnou vyrazím na procházku. Dávám si většinou tak 4 až 5 kilometrů, protože jsem prostě za poslední rok toho moc nenachodila, moc jsem toho nenacvičila a rozhodně jsem toho moc nezhubla, spíš naopak. Ale strašně ráda vlastně takhle tou procházkou začínám, protože pak mám vlastně jako ty kolečka na hodinkách splněný už od rána a nemusím se tím v uvozovkách stresovat. A hlavně jako... To je prostě nádhera v tomhle počasí. Být venku a nemuset nic, jenom chodit. Takže já si tady tak obcházím náš lokální, jak se to řekne česky, místní rybník. A až přijdu domů, tak tam na mě čeká kafíčko, které jsem si stihla ráno nachystat, ještě než jsme šli do školky. Takže na to se moc těším. A já dneska vlastně musím asi vařit, že? Takže až přijdeme domů, tak zkusíme vymyslet, co budeme vařit. A pak se uvidí, co budeme dělat dál.
takže už jsem zpátky z procházky a dávám si kafčo. A teďka vlastně přemýšlím, co chci vlastně jako říct. Já jsem totiž původně zamýšlela, že udělám takové to klasické, jakože sedící, povídací video. Ahoj, já jsem Monika, vítejte, blablabla. Ve kterém vlastně jako vysvětlím, proč nevycházely videa a co vlastně jako hodlám s tímhle kanálem dál dělat. A já jsem si původně jako plánovala, že si ho celý naskriptuju, si sednu, napíšu si, o čem chci prostě. Napíšu si přesně ty body, o kterých chci mluvit, abych se právě takhle furt nezakoktávala, tak jak to normálně dělám. Ale obávám se, že i tak bych se stejně zakoktávala a stejně by se to pořád jako přestříhávalo a opakovalo dokola. A nejsem si taky úplně jistá, jestli bych napsala všechno, protože ve chvíli, kdy vždycky, když si sednu k tomu, že si chci napsat jako skript k nějakému videu, tak si prostě sednu a v tu chvíli se mi všechno vykouří z hlavy a absolutně vlastně jako nevím, co jsem chtěla, jak jsem to chtěla napsat, takže si napíšu pár bodů, potom si sednu před tu kameru a ve výsledku stejně mluvím tak, jak to mám vlastně jako, tak jak mi ty myšlenky přichází na rozum, do hlavy nebo nevím. Takže mě vlastně jako přijde úplně zbytečný si sedat a zkoušet si to napsat, protože bych pravděpodobně stejně nic nesepsala a akorát bych to oddalovala a oddalovala a oddalovala. Já už jsem se k tomu vlogování chtěla vrátit dávno a furt vlastně a pořád se jako děly věci, které jsem si říkala, aha, dobře, tak příští týden, aha, tak počkej, tak zítra, tak pozítří, tak to. A nakonec to byly 2 měsíce, co jsem si to vlastně takhle říkala a čím víc bych se na to jako chtěla chystat a připravit, tím víc bych to asi oddalovala, si myslím. Poslední video, které vlastně na mém kanálu vyšlo, bylo tuším druhé vlogmas video. A já jsem měla natočený i třetí. Roztočený i třetí. Ale tehdy prostě absolutně nic nevycházelo podle mého plánu. Já jsem si totiž vymyslela, že bychom se s tou mohli tvořit vánoční přáníčka a že si to vlastně natočím, že to bude pěkný v tom vlogu a že to bude třeba i inspirace pro vás, abyste něco takového vytvořili. Jenže Stella prostě vůbec nechtěla spolupracovat, nechtěla to dělat tak, jak jsem to chtěla dělat já, chtěla si to dělat podle sebe, takže ve výsledku jsme vlastně neudělali vůbec nic. Ona nenechala mě dělat ty přáníčka tak, jak jsem je chtěla dělat já a ani je ale nechtěla dělat tak, jak jsem je chtěla dělat já. A mě to prostě jako ne vytočilo, ale prostě jsem si to představovala jinak a tím, že to nešlo podle mých představ, tak jsem se prostě na to dotočení toho vlogu vykašlala jsem si na ty přáníčka, nikomu jsme vlastně nic neposlali, protože jsme je prostě nedodělali. A musím říct, že vlastně to období okolo těch Vánoc a už i pár měsíců předtím bylo pro mě doma strašně těžký. A to z jednoho úplně jednoduchého důvodu a tím je období vzdoru. Každý dítě si tímhle obdobím musí projít, někdo začne dřív, někdo začne později, někdo to má jednodušší, někdo to zase až tak jednoduché nemá. Ale protože Stella byla vždycky strašně jednoduchý dítě, hrozně jednoduchý miminko, vždycky se jí dalo všechno úplně perfektně vysvětlit a ona všechno pochopila a nikdy jako nebyl žádný problém, že bych jí musela něco zakazovat. Takové ty zábrany na otevírání skříněk a šuplíků, jako ty dětské pojistky. Já jsem nikdy nic takového doma nepotřebovala, protože ona prostě mi do těch věcí nelezla. Když jsem jí to jednou vysvětlila, tak to prostě nedělala. A měli jsme to tím pádem všechno takhle strašně jako jednoduchý. Ani jsme jako ze stolu nemuseli před ní schovávat věci, protože by to chtěla vylívat nebo rozhazovat. Prostě takovýhle dítě ona nikdy nebyla. A já jsem žila v té milné představě, že vlastně takhle jako jednoduché to s ní bude vždycky a že jako naopak čím bude starší, tím to bude jednodušší. No jenže to byl velký omyl. Období vzdoru nás samozřejmě přepadlo taky a já už jsem prostě v jednu chvíli byla z toho tak vyřízená, znechucená a otrávená, že nejenže se mi nechtělo nic dělat, ale už vůbec se mi to nechtělo točit.
už vůbec se mi nechtělo trávit x milionů hodin na stříhání něčeho, co vlastně jsem ani jako nechtěla točit. Já neříkám, že si to období nechci pamatovat, že to chci zapomenout, to ne, ale já prostě nejsem ten typ, který ve chvíli, kdy je mu něco nepříjemného, tak si vezme kameru, aby se z toho vymluvil. Já spíš jako naopak si to prožiju v sobě, anebo prostě v té situaci, a rozhodně to netočím, abych to měla pro nějakou jako pozdější referenci. A tehdy jsem se vlastně rozhodla, že prostě nějakou dobu vydávat videa nebudu, protože už to pro mě nebylo vůbec jako potěšením, protože jsem se z těch videí snažila vystříhat nepříjemné situace, kdy vlastně jsme třeba se Stelou jako hádali nebo tak, protože to jsou věci, které opravdu nechci dávat na internet. Ale na druhou stranu jsem se taky snažila, aby v tom videu teda jako vůbec něco bylo, abyste se jako měli na co dívat a abych se i já zpětně měla na co dívat. Takže jsem se prostě v tu chvilku rozhodla, že na nějakou dobu přestanu a říkala jsem si, že třeba na jaře, v létě, až začne být teplo, budeme chodit víc ven, bude jednodušší dostat ven, protože bude toho venku víc nadělání, takže to bude jednodušší. A nebo jsem si říkala, že prostě počkám, až v září nastoupí do školky. To jsem ale ještě tehdy netušila, že mi už v lednu mi myslím volali, že mi volali ze školky, že se jim uvolnilo místo a jestli chceme, aby Stella začala chodit. Já jsem z toho byla tehdy vlastně úplně v šoku, protože jsem s tím absolutně nepočítala. Naplánovala jsem si vlastně celýho jako 3/4 roku do toho září, že máme přiletět Mereit z Irska na 14 dní, na to se strašně těším. A jako vůbec jsem se ještě nepřipravovala na to, že bych si měla začít hledat práci. A prostě jsem to všechno nechávala na to září, že teda v září začne Stella chodit do školky a já se začnu intenzivně hledat práci. No ale potom teda volali z té školky, jestli chceme, aby začala chodit, tak teda někdy v polovině března nastoupila a mně se teda strašně líbí přístup tady naší školky, že jsou hodně jako citliví a humánní, humanly. Humánní je to? Myslím, že to je česky humánní. Že vlastně jako, že ten přístup mají tak skvěle nastavený, že tam na první den byla třeba jenom hodinu, druhý den tam byla 2 hodiny a pak tam vlastně zůstávala 2 hodiny, třeba 3 dny a teďka vlastně ještě pořád si ji vyzvedávám před obědem, protože mezi tím byla samozřejmě 2x nemocná, takže jsme tady to prodlužování vlastně nemohli jako v tom pokračovat. Taky tam byly velikonoční prázdniny, takže prostě se tam všechno. Takže jsme se ještě nedostali do toho stádia, aby tam zůstávala i na oběd. Ale už jsme se domluvili, že od příštího týdne teda začne chodit i na oběd. Takže jsem si vlastně říkala, že zase začnu natáčet vlogy, protože Stella bude ve školce. To je jeden z důvodů, proč já už jsem taky jako hodně uvažovala nad tím, jestli mám ještě s vlogama pokračovat nebo ne, protože Stella už je velká, už jsou jí 3 roky a já už jí nechci jako úplně cpát na ten internet. Dokud byla ještě malá, tak jsem s tím neměla až takový problém. Za začátku jsem vlastně i zakrývala její obličej, protože Míša s tím hodně nesouhlasil, aby jsme jí dávali na internet. Časem jsme se o tom teda bavili a nakonec jsme teda usoudili, že nějakou část, nějakou porci s tím jsme teda OK dávat to na internet, ale rozhodně v tom nehodlám dál pokračovat. Samozřejmě je to součást mýho života a to dítě mám vlastně skoro celý den sebou, takže by bylo asi jako fakt těžký točit vlogy tak, aby se tam neobjevila, ale rozhodně už toho nebude tolik, jako toho bývalo dřív. Na jednu stranu mě to mrzí, protože ty videa se Stellou miluju a dívám se na ně strašně často, protože je tam malinká a je tam slyšet, jak mluví, nebo jak ještě nemluví, jak vlastně znakuje a já je mám strašně ráda. Takže mě bude asi trošičku mrzet, že nemám tolik materiálu natočeného z toho, jaká je, když je teďka starší. Nebo jako mám, já si to můžu natáčet pro sebe, ale jen tak sama se prostě těma videama prohrabávat nebudu, když je to sestříhaný na internetu, tak je strašně jednoduchý si to prostě pustit. Ale budu se snažit, aby v těch videích zas až tak moc nebývala, dokud s tím třeba časem nebude ona sama souhlasit, ale na to je ještě si myslím hodně malá, aby tomu úplně rozuměla, takže budu se snažit být hodně empatická a nedávat na internet to, co bych já třeba sama o sobě nechtěla na internetu mít, jestli to dává smysl.
Už jsou to asi 4 měsíce, co jsem nenahrála vlastně žádné video na YouTube a když jsem se teďka zpětně podívala do svých, česky jsou to taky analytiky, jakože, já nevím, jak je to česky. Já mám prostě všechno v angličtině a pak, když to chci říkat v češtině, tak spousta věcí nedává smysl, anebo ty názvy vůbec neznám. Ale co myslím je, že jsem si vlastně otevřela YouTube studio, kde vlastně vidíte, jak které video se líbí, kolik má zhlédnutí a tak. A vlastně za ty poslední 4 měsíce videa, která mají nejvíc zhlédnutí na mém kanále, nejsou vlogy. Jsou to vlastně videa, kde mluvím třeba o svém porodu, nebo o návratu z Irska, nebo o... co tam mám, znakování s dětmi. A tak jsem vlastně uvažovala nad tím, jestli jako má pro můj kanál a pro budoucnost tohohle kanálu jako smysl ty vlogy vůbec točit, protože nemají až takové zhlédnutí a zaberou mi vlastně jako úplně nejvíc času. Na druhou stranu, vlogy jsou to, co já na internetu sleduju skoro nejčastěji. Takže je to věc, kterou samozřejmě i chci tvořit a je to vlastně důvod, proč jsem si původně YouTube zakládala, protože jsem do budoucna chtěla tvořit vlogy, abych to měla pro své vlastní vzpomínky. Takže ano, vlogy budou pokračovat dál, ale rozhodně si nemyslím, že je budu vydávat týdně, jako tomu bylo předtím. A ten následující klip se mi z nějakého důvodu někam ztratil. Co jsem teda ale chtěla říct je, že vlogy pravděpodobně nebudou vycházet každý týden z jednoduchého důvodu, protože zase nechci vyhořet, nechci mít pocit, že v žádném videu se nic neděje a nechci mít potřebu zase z vlogy přestávat. Protože je mám ráda a věřím, že je máte rádi taky. A teď se dostáváme k tomu poslednímu, už slibuju, už je poslední. A posledním důvodem byly negativní komentáře. Já teda musím říct, že jich nebylo tolik, ale vždycky, když nějaký byl, tak vlastně strašně dlouho mi jako v té hlavě visel. Tohle je věc, kterou se musím naučit a kterou se chci naučit ignorovat, protože se nemůžu líbit všem. A ne, že bych se jako musela smířovat s tím, že se nelíbím všem, s tím jsem smířená dávno, ale bohužel se musím smířit s tím, že těm lidem, kterým se nelíbím, tak oni mají bohužel potřebu mi to říct. Ale to není můj problém, to je jejich problém. Pokud se na mě nechcou dívat, tak se na mě dívat nemusí, jako YouTube není povinná věc. Ale mě bohužel strašně mrzí a strašně si to ještě beru jako k srdci, když mi někdo nějaký ten negativní komentář napíše. Já ho teda ve většině případů smažu, protože nevidím důvod, proč bych si měla něco negativního nechávat na svém YouTube a aby mě to prostě dennodenně zraňovalo, protože když to smažu, tak dřív nebo později zapomenu, co v tom bylo napsané a už mě to zpětně neuráží a ani mě to zpětně nezraňuje. Takže pokud máte v plánu napsat mi škaredej komentář, tak klidně, prosím, napište ho. Ono totiž i to, že napíšete špatný komentář, se počítá na YouTube jako komentář a zlepší mi to algoritmus. Ale počítejte s tím, že já vám ho smažu, protože kdybych měla doma party a někdo na tu mou party přišel a začal mi nadávat a říkat o mě hnusné věci, tak ho prostě vyhodím a nenechám si ho tam. A opravdu nechápu, proč by si teda měla nechávat takový lidi v komentářích na internetu. Když ve svém reálném životě bych si je tady prostě nenechala a nenechala bych si to líbit. K tomu se teda ještě váže to, že vždycky, když vlastně vidím, že se mi na YouTube objevil nový komentář, tak už z něj nemám radost. Dřív, když jsem viděla, že se mi objevil komentář, tak jsem si ho honem běžela přečíst, co mi tam kdo napsal. A v dnešní době, když se mi objeví komentář, tak mám nejdřív jako blbej pocit v tom, co tam zase bude. A až když si ho potom rozkliknu a přečtu si ho a ve většině případů je pozitivní, tak z něj teprve mám radost. Ale tady ta úzkost před tím, než zjistím, co je v tom komentáři napsaná, mě strašně nebaví, strašně se mi to nelíbí a je mi to hrozně nepříjemný, že vlastně jako něco takového prožívám, když to tak řeknu, ale na druhou stranu je to trénink. Ale je to trénink do budoucna, protože v životě člověk nepotkává jenom lidi, kteří jsou s ním spokojení a nepotkává lidi, kteří, i když by ho neměli rádi, tak si to nechají pro sebe. Bohužel potkává i ty blbce, kteří mají potřebu ho prostě podkopávat a pomlouvat a chci se prostě v tomhle obrnit a chci se naučit
nebrat si tyhle věci osobně a chci se hlavně naučit věc, že to, že se mnou má někdo problém, není můj problém, to je jeho problém. A i proto jsem se rozhodla pokračovat ve vlogování, abych se vlastně obrnila a aby tady ty situace, když přijdou, tak abych je lépe zvládala. Takhle dopadla Stelina snídaně. Takový malý kousaneček. Těch jahůdek se ani nedotkla, tak ty ji nechám na odpoledne. A když jsem se vracela z procházky, tak jsem si uvědomila, že mám ještě hromadu bramborové kaše ze včerejška a tak jsem se stavila jenom u nás v masně a koupila jsem nám vepřové a kuřecí řízky, které už tam vlastně měly hotové, takže ani nemusím tentokrát vařit a jdu si sednout na chvilku k počítači, protože můj bratranec mi pomáhá vytvořit webové stránky k mojí fotografické činnosti a já k tomu samozřejmě potřebuju napsat určitý texty, které vlastně jako na těch stránkách budou, takže si jdu teďka na chvilku sednout k počítači a zkusit něco vymyslet. Dělám to vlastně tím způsobem, že se nesnažím jako psát ten text tak, jak je, ale píšu si jenom body, které chci v tom textu zmínit a potom čase, a hlavně nechci zapomenout, A potom časem vlastně z toho vymyslím ten text, jak to bude pokračovat dál. A je super, že na to mám teďka ten čas, že nemusím vařit, že nemusím nic vymýšlet, protože jsem si koupila jídlo. Teď jsem si uvědomila, že jsem se po návratu z procházky nenajedla, že jsem si vlastně dala jenom kafe a začíná mít docela hlad, je 10:45, ale za hodinku půjdu pro Stelu a dáme si společně oběd, takže si teďka dodat jenom nějakou rychlou sváču, která se skládá z toho, že dojím Steli na vajíčka a dám si mrkev s humusem. Zatím se mi teda nevrátily problémy s ekzémem, ale tím, jak už začíná být venku teplo a víc se potím, tak si myslím, že dřív nebo později to určitě přijde. A co jsem tak jako vypozorovala i vyčetla, i mi bylo doporučeno, takže na lepší fungování střev jsem si pořídila probiotika a budu si je teďka dát. Pro mě už teďka nastal čas, abych šla zase do školky pro Stelu. Já si myslím, že jsem se v tomhle videu už vykecávala docela dost, takže si myslím, že už bude docela dost dlouhý a tím pádem to teda hodlám pro dnešek už ukončit. Děkuji vám moc, že jste se dodívali až sem. Budu moc ráda, když videu dáte like, jestli se vám líbilo. A pokud jste mě dneska viděli poprvé a zaujala jsem vás, tak budu moc ráda, když mě začnete odebírat. Já slibuju, že teď už budou věda vycházet častěji a budu se snažit, aby byly co nejzajímavější a hlavně bych chtěla udělat každé video tak nějak o něčem jiném. Tohle už je teda všechno, mějte se moc krásně a doufám, že se uvidíme u dalšího videa. Ahoj!